Čauko, som Natka a vítam vás už pri štvrtom dieli našej relácie TV na Muni TV, kde vám predstavujeme rôzne telesné, aby ste už neskôr nemali žiaden problém pri ich vyberaní. Dneska sa zúčastním hodiny tai chi, no a sama úplne neviem, čo si mám pod týmto športom predstaviť. Tak poďme to spolu zistiť. Dobrý den. Co to vlastně tai chi je? Co to je za sport? Tak tai chi vychází z tradičního bojového umění. Je to vlastně taková zpomalená forma bojového umění. A v tom samostatném, co my se tady učíme, se učíme sestavu, která má 28 forem. Je to zkrácená verze, takže v rámci toho semestru každý student se naučí kus sestavy. Vždycky říkám, že je dobré vypnout mysl a jenom vnímat vlastní energii, naučit se vnímat sám sebe, umět se uvolnit, naučit se být sám se sebou. Je to věc, která právě v tomto období toho mládí je velmi užitečná. Kapacita predmetu nie je nijak obmedzená. Studenti si pri zápise môžu vybrať z dvoch skupín, a to začiatočníkov a pokročilých. Obe skupiny cvičia tú istú zostavu, pričom pokročila je v zostave ďalej. Podľa slov vyučujúcej sa však študenti zvyčajne rozdeľujú na základe toho, ktorá skupina im časovo vyhovuje. Ono to vypadá, jakoby, že to nic není, že to je strašně jednoduché. Já bych to neviděla složitost ve smyslu se to naučit, ale na začátku opravdu je potřeba se naučit ty jednotlivé formy a najít se v nich. Stočíme přední nohu dopředu, přeneseme váhu, chytání míče, menší úkrok, přenášíme váhu dopředu, pohlazení, stočíme pravou ruku dlaní ven a odrážíme. Tak zatím je to velmi zajímavé, všetky ty pohyby se dají poměrně rychlo chytit, takže to mě to baví zatím. Prokázování vkatka čunkem, přenášení váhy dopředu, chytání míče, ukročíme. Já jsem si tahle předmět zapsala až jako druhou možnost, protože já jsem se nevešla na ten tělocvik, který jsem chtěla původně. Hledala jsem, co bych si tak mohla dát a přemýšlela jsem nad čem by nemuselo být tak úplně moc lidí a co mě lákalo. Takže jsem zkusila to tai chi a dopadlo to. A věděla jsi, že co to bude za sport dopředu? A já jsem věděla, že to bude nějaké bojové lomeno umělecký sport, ale netušila jsem, že to bude až tak moc spirituální. Spíš jsem myslela, že se budu víc mlátit s lidma v úvozovkách. Já v podstatě s tai chi už mám nějaké zkušenosti. Když jsem přišel sem, tak už jsem zhruba věděl, co od toho očekávám, ale překvapilo mě, že tady je sice 108, zkrácená na 28, ale i v mnoha ohledech je to jinačí. Takže se člověk jako podát učí i nové věci. Stále mi to někam posouvá, protože každý ten cvičitel dává jakoby jinačí zkušenosti. Každý má k tomu lehce jinačí přístup. A tady třeba jako se mi přístup vyučujícího líbí v tom, že opravdu jako ty studenty vede, aby oni si to hodně jako dělali po svém a že to není takové to uniformované, jako když je prostě jeden cvičitel a všichni pojedeme stejně, ale každý si v podstatě jede dle svého tempa a dle svého vnitřního citu. A v čem se ti to tai chi páčí? Proč to robíš? Tai chi dělám hlavně kvůli tomu, že tady konkrétně dělám hudební vědu a není moc času na ten pohyb. Takže právě to tai chi volím jako takový alternativní pohyb, který vlastně člověka uvolní jak fyzicky, tak psychicky.
Mě to nadchlo, sice úplně jiným způsobem, než jsem čekala, protože jsem myslela, že se budu víc hýbat, že budu víc sportovat a je to spíš o nějaké rovnováze, o nějaké přítomnosti, trošku je to vlastně meditační cvičení, ale spokojená jsem určitě. Tak práve som sa vrátila z mojej úplne prvej hodiny tai chi. No a musím povedať, že tento šport je veľmi zaujímavý. Už od začiatku bola atmosféra, samotné pohyby veľmi príjemné, dalo sa na ne pomaly zvykať a určite odporúčam túto telesnú pre každého, kto by chcel vyskúšať niečo iné a netradičné.